i to, co jste si přáli. Ahoj lidi, čus lidi, je tu Neskafex a já vás všechny moc zdravím. Je tady to, co jste si vyhlasovali, co jste si vyžádali. Je tady to, co jste si přáli. Je tady Let's Play na Minecraft v češtině. A tohleto, prosím, bude hardcore. Hardcore, bude to hardcore mod. Jediný, co teďka ještě musím zkontrolovat, je, že zkontroluji tady to vysílání, jestli je to v pořádku, jsem na Twitchi, takže to je jediný, co musím teď zkontrolovat. Jo, je to v pořádku. Začíná Minecraft série. Jdeme na to, není na co čekat, prostě jdeme na to, nebudem to prodlužovat, jdeme na to, založíme nový svět, tenhle smažem, to byl jen test, takže nový svět dáme Neskafex Hardcore Survival. Je to tam, takže máme to tady, Survival Difficulty, dáme Hard prostě, jo? Jo, počkej, takhle, hardcore, jasně, hardcore, máme tam hardcore, je to nastavený tam, vidíte to sami, hardcore. Jdeme do toho prostě, bude to totální masakr, jdeme to vytvořit, jdeme na to, vstupujeme do nového světa Minecraftu, uvidíme, jak moc se vám tahle série bude líbit, jestli ano, určitě to lajkujte, komentujte, co bych měl dělat, nějaký vylepšení pište, co by se vám líbilo, co ne. A určitě se na to podívám, přečtu si to a třeba dám na vaše rady a budu se podle toho orientovat, anebo třeba naopak ne a řeknu, že to nebudu dělat, ale samozřejmě bude to masakr. Wow, už jsme se narodili. Slyším slepice tady kolem mě, počkáme, než se nám všechno načte. Vidíte, svět je veliký. A slepičky, nazdar. A vypadá to velmi zajímavě, tady tento svět. O, vidíte to, tam je taká pyramida jakási. No to jsem fakt zvědavý, co tohle to bude. Co se dívám podle mobilu, tak to vypadá docela hezky. Vypadá to, že se nám to ani neseká nějak moc. Což je perfektní, zvuk máme perfektní. Tak já vás vítám tady na novém světě Minecraftu. Teď jsem opravdu zvědavý, jak dlouho tohle vydržíme, jak dlouho tohle budeme natáčet. Každopádně slepičky, já vás zdravím. Jako první věc, co prostě musíte udělat při každém novém světě, musíte si nabrat prostě dřevo. To je prostě základ, že jo. No a my si tady nabereme dřevo, aby jsme si mohli udělat nějaký věci. Tohle je hardcore, takže to znamená, že já ani nevím, jak to je, ale pokud zemřeme, tak končíme, nebo nevím, jak to je, je to prostě masakrozní, brutální, víte, co tím myslím. A máme tu lávu, a máme tu jeskyni, no to je dobrý svět, to jsme se narodili, dobře. Máme tady všechno, máme tady slepice, prasata, no kdo by, komu by se to nelíbilo, prosím vás, komu? Řekněte mi, komu by se tohle to nelíbilo, aby měl hned tady prase u sebe. Jídlo, černá bříza. Nabereme ovce, já vidím ovci. Je to ovce? Sheep. Jestli je to ovce, tak je to prostě super. A máme zdroj jídla. Prostě můžeme všechno, můžeme rozmnožovat všechno, co můžeme dělat. Což je perfektní to je. Co se týče kamery, tak mám objednaný setup, takže nebojte, kamera bude nová brzy. Pokud by se vám tohleto samozřejmě líbilo, že jo. Určitě mě dávejte rady, co mám dělat, kam mám chodit atd. Budu jedině rád. No a já si myslím, že jako první postavíme crafting table, že jo. Potřebujeme něco, kde začít vytvářet. Tak dřevo máme, to se hodí samozřejmě. Aha, tak vytvoříme crafting table, tak máme tady
Tenhle to tyčky se hodí, tyčky máme. Tak co je takový první, co potřebujete, je krumpáč, jo. Tak krumpáč se hodí, pak se hodí sekýrka. Sekýrka se hodí samozřejmě. Pak se hodí lopata na hlínu a ještě meč na nepřátele. Já jsem sám zvědavý, protože hardcore mod je prostě hardcore. A prostě jsem zvědavý, jaký to bude celkově. Co my teď uděláme? Co bychom měli udělat? Je teďka si pomalu začít stavět dům. Když už máme tady ten koul, tak ho asi vezmu. To se hodí, to budeme potřebovat. Nabereme nějaký šutry, abychom měli... víte co, prostě musíme mít nějaké místo, kde budeme v klidu a v poklidu. Se nemůžu vyjádřit. Kde budeme v klidu hezky... O, železo! Pěkný! Jo, kamna potřebuju. Přesně to jsem chtěl říct. No, je to tak. Tak. Hezky se nám to rýsuje. Tak, hezky si tady nakutáme nějaký tydlensty věci. Nikdy nekopejte pod sebe v Minecraftu. Samozřejmě to musím udělat, takže to je perfektní. Tak, myslím si, že to zničím. Takže vyrobíme, jak se to jmenuje, však víte, co myslím. Co jsem to teď udělal za blbost? Krumpáč, kovovej, doba kamená. A taky si rovnou vyrobím kamennou sekírku. Jo, ta je dobrá na všechno. Máme sekírku, s tímhle už vykopeme i tohle. Železo. A hned si uděláme železný krumpáč a bude se nám kopat líp. Ale teď tu nejsme na kopání. Jen rychlé nabrání rychlých surovin. Jo, takže to máme. Máme nějaký železo, pak máme ten koul. Ať si uděláme maso na ohni. Cinkají nám expy, to se mně líbí. Kurník, pojď. Nahoru. Tak, máme koul. Super. Crafting table tady, ten vezmeme sebou. Nebo ne, necháme si to tady. Označíme si to tady jakožto, co bychom si to tady mohli označit, jako důl, prostě tady u lávy, postavíme tady pár bloků, 2, 3, 4, tady 4 bloky, au, máme tady 4 bloky, jakože se tady bude těžit, jo, máme to tady označený, 1, 2, 3, 4, máme to označený, tady se bude prostě těžit, teď si to pamatujeme, takže, co bych doporučoval? Potřebujeme maso. Potřebujeme maso a potřebujeme ho rychle. Jinak zemřeme. Takže já bych postavil dům tam nahoře, protože já si myslím, že nebudeme sprintovat, protože to by nás vyčerpalo. Co uděláme teďka rychle, mě napadlo, bychom měli udělat ohrady, aby ty zvířata neutekly. Podíváme se na recepty. To nechci, samozřejmě. Já vím, jak se dělá ohrada, ale teď není čas na přemýšlení. Tady tohle, to je brána už přímo. Potřebujeme ohradu a to je tohle. Jo, máme jenom 3, to je málo. To je málo, potřebujeme víc ohrádek. Jo. Takže takhle. A když budeme mít ohrádky, tak to bude velmi super, protože naženeme si sem nějaký ovce a pak to rozšíříme. Takže ovečky,
A vy nám, ty mě zdrhneš, co? Hm, já si myslím. A už je to tady, už zdrhají. Víte co, musíme tam nahnat. Musíme je nahnat, jenže já nemám jak je přilákat, to je to nejhorší. Takže uděláme to jinak. Uděláme to úplně jiným způsobem. My ty ovce musíme... Bože můj, uděláme asi jednu, uděláme to ještě jinak. Uděláme jednu velkou ohradu, kam je prostě naženeme. A pak je tam uzavřeme. Jo, už se mě to vymyká z kontroly, ten plán, takže dáme tam ovce i prasata, stačí nám pár. Takže ovce, běž tam, musím do tebe šťouchnout trošku, protože vidím, že se ti moc nechce do ohrádky. Běž tam, výborně, běž do ohrádky, prasátko je chytrý, už tam jde a už jde pryč taky, kurník. To je hodně špatný. Víte co, já to udělám jinak. Já rychle nasekám dřevo. Hodně rychle. Hodně dřeva potřebujeme, moc dřeva. A já to udělám ve velkým. Já udělám obrovskou ohradu, protože jinak by si myslím, že jsme to nezvládli. S mýma schopnostmama, které nejsou moc dokonalé. Takže prostě si pohneme tady. Uděláme hodně ohrádek, takže kopej, dělej, sekej, jsme dřevorubci jako nevím kdo. Mega dřevorubci, jo, jsme prostě mega dřevorubci. A posekej to ještě, padej dřevo, padej. Rychle, jinak budeme hladoví. Tak máme teď dost dřeva, si myslím. Na to, tohle je super místo, tady nesmíme zemřít, tohle je hrozně důležitý. Jo, dívej se na to, kolik toho máme. Tak, z tohohle uděláme tyčky. Dvě ty taky potřebujeme. 64, to je moc. To jsem podělal. Kde je ten crafting table? Ne, slunce zapadá. To je špatný. Musíme udělat obětování. Začínám být ve stresu. Opravdu, fakt že jo. Kde je crafting table? Není tady. Honem, uděláme jeden. Začínám být fakt ve stresu, fakt. Tak jo, takže rychle, kde je ta tyčka, dřevěná brána. Potřebuji bránu, hodně brány, kolik? 20, 30. Víte co, uděláme max. Vlastně není čas, pojď sem prase, pojď sem. Pojď za svým kámou, jo to je ono, pojď. Pojď, zůstaň. Šitma. Jej domane. Začínám být fakt vystresovaný, tohle není dobrý. Jak přežiju noc? Já nemám jídlo. Já nemám kamna. Já nevím, co mám dělat. Já jsem fakt najednou... Já jsem úplně vystresovaný. Bude noc. Ne, pavouk. Do prčic. Tak to ne. Ne, to není dobrý. Ovečky, moc se omlouvám, ale potřebuju postel. Já to jinak nezvládnu. Já jsem ve stresu. Jsem hodně ve stresu, jdem za tím pavoukem, no, to přesně ne, se nesmí stát. Ten odporný hnusný pavouk jde za náma. Musíme ho zabít, nemáme na výběr. Bez obrany, zemřu, já tady umřu. On mě zabije, ta svině. Černá svině, chcípni. Pardon za sprostou mluvu, samozřejmě. Kde je ta ovce, potřebujeme postel. Prase. Ne, už máme hlad. Kde je ovečka? Pojď za mnou, ovečko. Pojď za mnou, já potřebuji maso. Potřebuji mít jídlo a postel. Já to nezvládnu, moc se omlouvám. Budu si na vás pamatovat, že jste byli nejlepší ovce. Ach, potřebuji třetí ovci. Já to nezvládnu. Já to asi nezvládnu. Co mám dělat? Zabijeme to prasátko. Musíme ho zabít. Pojď sem prasátko. Musíme tě zabít. Omlouvám se. Potřebujeme maso. Tak. Tam je třetí ovce. To zvládneme. Au. Kostlivci. O můj bože. Musíme to rychle zrychlit. To je špatný. Já mám nervy. Nervy mám. Velký. Nemám cobblestone, jo mám.
Rychle, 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 tohle není vůbec dobrý. Tohle není vůbec dobrý, to se mně vůbec nelíbí. Nelíbí se mi to, pojď sem, ovečko, zachráníš mě, jsi spasitel. Prosím, prosím, já musím teď rychle vytvořit postel, jinak umřu tady, já tady umřu. Postel, postel. Bílá, proč bílá? Proč bílá postel? Jdeme spát, rychle. Spíme pod čirákem první noc. My jsme přežili. My jsme přežili noc. A máme masíčko, výborně. A teď bych chtěl poděkovat všem zvířátkům, kteří se obětovali za to, že máme postel. Enderman! Ne, Creeper! Proč jsem tak ve stresu? Teď je to jenom Minecraft. Nemůže mě to nic udělat. Samozřejmě, že může. Tak, teď hezky vytvoříme tu ohradu. Takže potřebujeme přilákat nějakou zvěř. Tady máme ovečku, tam je prasátko, ono je pěkně daleko. Co kdybychom ho unesli? Jo, co kdybychom to prasátko unesli? To je dobrý plán, ne? Dívej se na to. Co, uneseme ho, ne? A tu ovci taky uneseme, pojď sem. Pojď do lodi. Ahoj prasátko, já tě zdravím, pojď do lodi. Pojď. Sedni tam, jo, to je ono. A jedeme s prasátkem. Jo, funguje to, výborně. My tě odvezeme prasátko, uneseme tě. Budeš žít na farmě. A je. To se nám nepovedlo. To se fakt nepovedlo, to jsem zbabral, zase jsem to zpackal. Prasátko. Co mám dělat? Pojď za mnou, uděláme to jinak. No tak, snič tu loď. Prasátko, pojď za mnou, prosím. Prosím, já tě tam musím odvíst. Pojď za mnou. Věř mi. Pojď za mnou, kam jdeš? Pojď za mnou, věř mi. Já ti neublížím. Pojď za mnou. Já vím, že se ti to nelíbí. Ale věř mi, pojď za mnou. Pojď za mnou, ano, ano, to je ono, to je ono, ty mě miluješ, pojď za mnou, pojď sem, vlez tam. Ne, vlez tam do té lodi, já jsem ti řekl, vlez do té lodi, já chci semínka, abych tě mohl nalákat na něco, na to nalákám slepice a ne prase. Byly tam slepice, pojď sem, výborně, pojď sem, pojď sem. Jestli tam nepůjdeš, tak tě dostrkám tam, do té lodi. Nebo tam půjde ta ovce. No vidíš, ovečka šla místo tebe. Tak vidíš, jak je ovečka hodná a ty ne. Ty zlý prase. Tak, jedeme pryč. Teď musíme dobře, ale... Jak se mění kamera? Nechci z toho odbočit. Jedno, nebudem měnit kameru prostě, no. Tap. Caps lock, shift, ne, shift, ne, špatně, špatně, co děláš? Jedeme, ovečko, podívej se, podívám se do options, jak se to dělá, já vám to ukážu, controls, teďka to je návod, jak ukázat, podívejte se, jak se podíváme, kamera, cinematic kamera, perspektiva, F5, špatně, nepovedlo se to. Já tam mám asi nějaký něco nastavenýho, no to nevadí. My na to přijdeme, nebojte. Já vám to ukážu, ještě jednou, podívejte se. Takže když chceme, aby jsme byli vidět jako vtipně, jo? Prostě potřebujeme... Máme tady kameru. Full screen. Perspektiva, tohle si myslím, že je ono. Dáme tam F6. Nefunguje, dáme tam Y, třeba U. Tak nic tam není, není. Inventory je Ečko, Fko, máme tohle, hotbar, tak to dáme na hotbar třeba. A nějaký číslo, co takhle,
XC, tak to nepotřebujeme. Tak víš co, tak to dáme třeba na XK. Co ty na to? Dan? Nefunguje to. Tak ještě to druhý. To druhý, to je tohle. Cinematic kamera. Hele, tak ono to asi nebere nějak. Tak Bčko, co? Bčko a Xko. Xko asi nefunguje. Nefunguje ani jedno. Tak prostě dívej se, ovečko. Já ti teď zavezu tady. Ty jsi černá, to nevadí, pak ti najdeme kamaráda. Tohle je prozatímní. Tak, výborně, unesli jsme jednu ovečku. Perfektní. Tato hudba znamená, že bude brzy tma. Hele, králík. Králík jim nebudu dělat králíčí farmu. Na to se můžu vykašlat. Měli bychom si fakt postavit dům, jenže... chudák ovce. Já nevím. Víte co, uděláme to takhle. To je maso, máme. Postel vezmu sebou, tohle vezmu taky sebou. A postavíme si novou loď, kterou uneseme další zvíře. Ano, přesně tak, my se staneme únosci zvířat a budeme unášet zvířata. Pro naši vlastní potřebu, samozřejmě. Je to důležité unášet zvířata, protože bez toho to nejde. Jako. V životě ničeho nedosáhnete. Bez únosu zvířat prostě nedosáhnete cíle. Víte, tak to prostě chodí. Jo. A já začínám mít hlad. A v Minecraftu hlad nemám, to je zvláštní. Jak to, že to není propojený? Já myslel, že Matrix je propojený. Tak, jedeme, jedeme pořádně. Makáme, jsme dřevorubci jako někde v Kanadě. Tak. Tohle budeme potřebovat. Na slepice. Všechny zvířata utekly pryč. To je crafting table, ten potřebujeme. No, jenom dvě semínka, to je hrozně málo, tři. Tak dívej se na to, dáme další. Super, dřevo máme. Dvě, to se uděláme takhle. Dva. Máme tři lodi, jo, ať máme. Tak máme lodě, jo. Tak se na to, dívej se na to, jo, mám prostě loď. A řeknu si, koho unesu. Máme tady dvě prasata. Tohle to zvládne. To půjde za náma. Ale my budeme jistější a prostě ho taky uneseme. Vidíš? A je to. Máme dalšího člena rodiny. Přesně tak, líbí se mu to. Vidíte? Chrochta. To je znak toho, že se mu to líbí. Dívej, máš tady kamaráda ovci. Perfektní. Jak vám to sluší. Tak a teď uneseme další prase. Dívej se na to. Už je tam nahoře připravený, čeká na nás. Tak ne, tak tohle čeká na nás. Pojď sem, kámo, pojď sem. Hele, dívej, mám tady vepřový, pojď sem. Ne, on jde pryč, počkej. Tak jsem to nemyslel, no tak. Tak co? Vlezeš se tady, jasně, že vlezeš, pojď sem, pojď sem. Pojď sem, prasátko, pojď, vlez do lodi. Vlez tam, pojď, tě tam žduchnu. Yes, vlez tam. Jo, je tam, je v lodi. Je, ono umírá. Je, my jsme ho teď malem zabili. No to, a zase. Pane bože, prasátko, promiň. Promiň. Promiň, já se moc omlouvám. Už se to nestane. Budeš v bezpečí na farmě, zavřený. Jo, neboj, bude to dobrý. Takže tak. Takže tak, neboj. Já se z toho už zblázním, mě tak bolí hlava. Dívej, máš tady kamaráda, vidíš to? Vidíš to, to je paráda, už si můžete povídat. Tobě ještě najdeme další ovečku. Mezitím vás ale uzavřu, už mě to nebaví. Tadle ohrádka je strašně malá a nedokonalá.
špatný. Tak, máme ohrádku, super. Další, co potřebujeme, jsou dveře do ohrádky. To je taky špatný, to musíme taky vyrobit. Kde máme? Kde to je? Kde to je? Tady. Tady máme dveře, potřebujeme třeba dvě. Tři, čtyři, na každé straně jedny dveře, dívej. Tak. Rozseknem to, třeba tady budou dveře. Jedny dveře. Tady budou druhý. Tady budou třetí. A tady budou čtvrtý. Jo, to je ono, co se mi nelíbí. Tak. A je to, máme čtvrtý dveře. Jo. Tak. Máme ohrádku. A teď hodně rychle. Potřebujeme ovcí do páru. Mír, přináším vám mír, pojďte za mnou, mám květinu. Kdo přijde do naší rodiny, dostane květinu. Jo, vidím prase. Tam je taky prase, tam je ovce. Tady jsou kravičky. O můj bože, podívejte se na tu farmu, to je úžasné. Pojďte za mnou. Já vám pomůžu. Tak, mám tu loď pro vás, pojď sem. Ovečko. Pojď sem, už bude tma, musíš rychle za mnou. Já ti pomůžu. Jo. Je, to jsem nechtěl. Do lodi a rychle... na naše místo, kde bydlíme. Tak jedeme s ovečkou. Perfektní. Jo, já jsem teď udělal screenshot. Teď jsme udělali souřadnice. F4, na tom nic není. A je, konec, konečná. Musíme to tady prokopat rychle. Jsou tady zombíci. Já se bojím. Jedem. Kurník šopa, nefunguje to. Já se fakt bojím. Dívej se, už je tma. Já mám úplně strach. Hele, tady slepice tady vypustila vajco. Taky ze strachu určitě. Tam dojedeme, pojď. To stihnem. Hodem. Ne, neboj se, prosím tě, neboj se. Já se taky nebojím, jedem. To jsou takový nervy, to jsou nervy. Já už se bojím, kdy nás někdo napadne. Jaký kostlivec tam bude. My to zvládneme. Oh, zombík tam je. U naší farmy, on obtěžuje naše ovce. Naše prasata. Oh. Skeleton! Tak to ne, to není dobrý. Honem postel, jdeme se vyspat. Tohle nemůžeme si dovolit. Nemůžeme si dovolit ztráty. Ne, už jde na mě, on mě nenechá spát. O, já jsem to stihl. Zemří! Uhoř! Já hořím! Kde je oheň? Voda! Pomoc! To je fakt hardcore, jako. Eat! Yes! Jídlo! Yes, my jsme to zvládli, tady hnící maso jsme zvládli. Postýlka nás zachránila. Děkuji, postýlko. To bylo úplně těsný. Těsný jako blázen. Hele, šíp. Dobrý. Víte, jak vyrobíte šíp? Otevřte bránu, přijel pan král. Aha. Tak jinak. Otevřte bránu, přijela ovce. Ta potřebuje velký prostor. Zvládli jsme to, yes! Výborně! Jo!
Oni bečí radosti. Co vám teď můžu udělat? Hle, ten kostlivec je tam furt. Nechcípl. No, teďka zaplníme vám tady důlek. Půjde na mě. A můžete jít ven, jste svobodní. Ne, nepůjdeš pryč. Už tady budete zavření. Prasátka, s ovcema budou žít po míru. Ano, to je ono, budete žít v míru společně, v nové zemi. Přesně tak, ovečce se tady líbí. Jí se tady líbí. Protože tady jí trávu. Tak. Já teď nevím. Ovce potřebují jídlo, aby se rozmnožili, že jo? Tam je prasátko samotný nahoře. No. Podíváme se, jak to vypadá. Vypadá to dobře. No, takže hezky si musím vzpomenout, co to vlastně chci dělat. Ale prasátko, to nedělej. Jsi prasátko. Tak, potřebujeme je hodně rychle rozmnožit. Takže já se zeptám Siri, jak nakrmit prasata. Hey Siri, how to feed pig? Hey Siri, how to feed pig in Minecraft? I found this on the web. Mrkev. Jí mrkev. Hey Siri, how to breed sheep in Minecraft? Here's what I found. A ty potřebujou chleba. Wheat. Takže jdeme vyrobit wheat rychle. Uděláme si farmu tady u toho mokra. Tady u toho jezera. Jo, to je dobrý nápad. Tak jo, potřebujeme další nástroj, kterým budeme obdělávat pole. Kam zasadíme semínka, kterých máme 7. Tak. To je tady tohle. A vyrábí se to takhle. Ano, přesně tak. Už to máme předdělaný, předvyrobený. A vyrobíme to třeba, já nevím. Zatím nemůžu moc přenášet to. Víte co, prostě na to ještě nemám kyblík. Tak, máme zasazeno. Ještě to chce jedno semínko. Tady je ten kostlivec někde. Jo. Výborně, máme to. Teď by se nám hodil ten bucket. Kyblík. Tam si uděláme dům. Tam nahoře bude náš dům. Bucket. Bucket, musíme smeltnout. Musíme smeltnout železo. A budou nám stačit ty kouly? Doufám, že jo. Tak to je perfektní. No, takže teďka máme tam připravený pro tohle cto, králíky, ovce a budeme stavět dům. Takže pak potřebujeme materiály a ještě nějaký maso někde sehnat. No, maso už máme. Takže se s váma pro dnešní epizodu loučím. V další epizodě budeme stavět dům a vybírat další lokace. Tady se mějte krásně, ať se vám daří a budu se na vás těšit zase někdy příště, ať se vám daří. A čus, zdraví vás Neskafex, čau čau. A nezapomeňte hodit like a odběr pro více videí. Snad se vám tenhle livestream líbil a budu se těšit u dalšího videa. Ještě to nechám doběhnout kvůli livestreamu na Twitchi.